Ostravská. S nábojema nebo bez nich. Tohle je 45. Flejzová. Krásná zbraň, právě je dovezli. Výborně. Dotknete si spouště, naskočí paprsek, zamíříte, zmačknete. Nemůžete se nevědět. Budete si, prosím, přát ještě něco? Fázovanou plazmovou pušku. Rážek 40. Mám tu jen to, co vidíte. Úzy 9 mm. Vidím, že se vyznáte. Všechny se ideálně hodí k sebe. Takže? Která to bude? Všechny. Tak to můžu napsat. Na pistoli si 15 dní počkáte, pušky můžete mít hned. Tohle nemůžete. Kom.